Dámy a pánové, závisláci, vítejte zpátky u Trimase, který dneska vám naservíruje legendární hru, která ukojí vaše neuhasitelné tužby po nějaké skvělé videohře. Budeme hrát českou videohru, která je trochu staršího data, protože vyšla v roce 2001 a možná si budete říkat, jo, starší hra, to možná bude Flashpoint, Arma, Hidden and Dangerous, Mafie. Ne, žádný RPGčko, dneska budeme hrát fakt luxusní strategii, která byla natolik nadčasová, že na západě prostě pohořela. Ale to nebude tím, že by byla špatná, ale protože to lidi nepochopili. A já vám postupně tou hrou vysvětlím, co je na té hře tak nadčasový. Takže bavíme se tady o hře Original War, jak už pravděpodobně poznáte z nadpisu, protože to tam pravděpodobně dám. A budeme hrát za jednu ze dvou frakcí. Jsou tady sice tři, ale ta jedna je nehratelná, protože se za ní hrát nedá. Myslím, že existují nějaký jako datadisky od fanoušků, který udělali kampaň za arabské země, ale za ty hrát rozhodně nebudeme. My si dneska vybereme Američany, který teda jako toužejí potom ovládnout svět a musí se vrátit do minulosti. Takže dámy a pánové, doufám, že máte něco hodně dobrýho k jídlu a doufám, že jste připravený na tenhle ten skvost, protože my se vydáváme do menu, kde si vybereme, samozřejmě já budu muset dát na chvilku webku pryč, aby jsme si mohli vybrat kampaň a je tady buď možnost za Američany, anebo za Rusy. Jak už jste podle barev, který byly za mnou na webce, tak jsem to tam nastavil, aby to bylo jako pěkně viditelný, tak my si dneska vybereme Američany a budeme hrát samozřejmě od začátku, protože já už tady kampaň mám rozehranou, kterou jsem hrál kdy naposledy, myslím, že před 6-7 lety, když jsem ležel v nemocnici, ale to my nebudeme pokračovat v té kampani, kterou už jsme tam rozjeli, rozjedeme si to pěkně od začátku, protože chceme celý ten content. Budu to hrát na obtížnost velitel, možná bych to eventuálně zvládl i na stratega, ale já si tak úplně nevěřím, protože jsem to fakt dlouho nehrál. Takže necháme velitele a já si myslím, že vám to bude stačit. Budu se snažit odehrát vždycky všechny tři perky, které tam jsou. A uvidíme, možná i nějaký ty mapy dáme bez uložení. Budu se teda modlit, abych to dal bez uložení. No a asi jako není nic jiného momentálně na čase, než tu hru zapnout a rozdat si to s těma, nebudu úplně říkat jméno, i když vlastně proč ne. Prostě jdeme rozcupovat tu ruskou cházku, která se nám snaží zkazit naše plány. Když mi poprvé řekli o téhle misi, myslel jsem, že je to vtip. Všichni jsme už někdy slyšeli o cestování do minulosti a stroji času, ale teď o něm mluvili renomovaní vědci a generálové a tvrdili, že to jde. Nedělali si legraci, viděli Eon. Eon byl nalezen v sibirských pustinách během první světové války. Naštěstí ho objevil jeden z našich lidí, plukovník Emerson. Dopravil stroj domů do státu, kde ho označili jako přísně tajný a odvezli ho do oblasti 51. Naši vědci brzy objevili, jak Eon oživit. Zároveň zjistili, že cokoliv se do něj vloží, prostě zmizí. Po pokusech s radioaktivními izotopy nakonec odhalili jeho tajemství. Eon je stroj času. Možnosti jeho využití jsou dalekosáhlé. S jeho pomocí můžeme vymazat každou tragédii v naší historii. Ale i když jsme věděli, co by Eon dokázal, nemohli jsme ho použít. Neměli jsme palivo. To, které v něm bylo nalezeno, se spotřebovalo během experimentů a jeho složení nebylo nikdy odhaleno. To byl konec. Až do chvíle, než byl objeven Siberit. Tato sloučenina obsahuje prvky, které byly do té doby neznámé. Když ho geologové na Sibiři našli poprvé, domnívali se, že je radioaktivní, protože byl na dotek teplý. S obavami ke vzorku přiložili Geigerův počítač. Ten však ani netikl. Později v laboratoři dali malý kousek Siberitu do nádoby se studenou vodou. Voda začala vařit tak divoce, že se nádoba doslova roztrhla. Úlomek Siberitu ležel uprostřed té spouště bez viditelné změny.
V přítomnosti siberitu se vodíkové atomy vázané ve vodě spojily v helium, což uvolnilo obrovské množství energie. Najednou jsme měli v rukou katalyzátor nukleární fúze a tím pádem víc energie, než kdy lidstvo bude potřebovat. Má to ovšem jeden háček. Zásoby siberitu jsou uloženy hluboko v zemi na Sibiři, v Rusku. To byla ta chvíle, kdy jsem byl zařazen do expedice Globe Mine. Naším prvním úkolem bylo vytěžit takové množství siberitu, aby mohl Eon podniknout několik cest. Náš druhý úkol byl složitější. Zkoumání Eonu prokázalo, že jakmile je stroj aktivován, přenese všechno, co se nachází uvnitř, na přibližně stejné místo, ale o 2 miliony let nazpět. Země vypadala tenkrát jinak. Ze Sibiře na Aljašku mohl člověk dojít po souši. A právě v tom spočíval náš úkol. Vydolovat obrovské sibirské zásoby siberitu a přemístit je na Aljašku. Sice tomu budeme muset věnovat zbytek svého života, ale až nastane éra lidstva, siberit bude ve Spojených státech. Příkaz k odletu může přijít každým okamžikem. Přede mnou už bylo odesláno 20 vojáků, ale to ještě neznamená, že budou na Sibiři první. Eon pracuje s jistým rozptylem v čase i prostoru, takže můžeme skončit kilometry daleko od sebe v rozpětí několika let. Ještě o jedné vlastnosti Eonu se musím zmínit. Totiž, že lístek na něj není zpáteční. Tenhle vlak jede jenom jedním směrem. Proto do expedice vybírali lidi, jako jsem já, oddané armádě a vlasti, bez jakýchkoliv příbuzných. Lidi, kteří tu nemají nikoho a nic, co by nemohli oželet. A pak jsem včera potkal ji, majora Joan Fergusonovou. Patří k vědecko-technické sekci, která naši expedici sice zajišťuje, ale neodlétá s ní. Měl jsem pocit, jako bych ji znal celý život. To jsem celý já, když konečně potkám tu pravou, prošvihnu to o 2 miliony let. Ale už je příliš pozdě na to, abych odstoupil. Chystám se vkročit do Eonu. Můj život tady za okamžik skončí a bude pokračovat před mnoha, mnoha lety. Připraví se skupina 9. Donaldsonová, Williams, Macmillan, Sikorsky, Phillips, Grant. Jděte k Eonu. Tak, už je to tady. Budeš mi scházet, Johne. Třeba by ses mohla nechat přeložit. Moje práce je tady. Já vím. Škoda, že jsme se nesetkali v nějaké jiné době. Třeba se ještě sejdeme. Dej na sebe pozor. Ty taky, Joan. No, každopádně nevím teda, jak Joan může myslet to, že se třeba ještě sejdeme, když Macmillan odchází 2 miliony let do minulosti. Třeba má holka nějaký tajný informace, že by možná cesta navrátit se existovala. No, ale nebudeme nic předbíhat. Uvidíme, jestli vůbec něco bude. Každopádně tyhle Macmillan má fakt pech, protože najít tu pravou ženskou není úplně jednoduchý. A obzvlášť v dnešní době. No, každopádně tohle to vyšlo před 20 lety, nebo před 23 lety, takže v té době to mohlo být jiný, ale já si myslím, že Macmillan prostě má smůlu a holčinu budeme muset nechat tady, protože naše práce se odehrává úplně v jiný době. Já to teda trochu zrychlím, protože tady tohleto cestování je hrozně pomalý. No, možná se nám to zpomalování později bude hodit, ale teď to opravdu nepotřebujeme. Tak, místo určení je zde u Eonu, ale tyhle vypadá, že jsou nějaký nesynchronizovaný tyhle ty vojáci. Tak jim jdem trochu udělat kdo bordel. Kdo se na to necítí, ať to řekne hned. Nechceme tam nikoho, kdo není stoprocentně odhodlaný. Kancelářský keci. Odhodlání chlapa se neměří na procenta. Ale na centimetry, co Sikorsky? Jdu do toho taky. No dobře, tak jdeme teda se Sikorským a s Donaldsonovou do Eonu. I když vlastně ty vole Macmillan je zamilovaný a já mu tu lásku nemůžu odepřít, což znamená, že my můžeme vlastně odstoupit z akce, což teda znamená, dámy a pánové, že bylo to s váma skvělý. Tahle ta hra byla fakt nejlepší a uvidíme se hold u nějaký další, takže dámy a pánové, mějte se fajn a děkuji vám za sledování. No, dobře, když už jsme tady a už jsme tu hru koupili, tak tam přece jenom do toho Eonu vstoupíme. Ale krucinál, chudák Joan Fergusonová, ty vole, tak zůstane a
my budeme muset jenom vzpomínat. No jo no, co se dá dělat? Ještě jeden krok a s Bohem 21. století. Zatraceně dlouhý krok. Hele, popravdě, na druhé straně už Donald Nová pravděpodobně tyhle měří Sikorskýmu ty jeho centimetry. Je to přece jenom holka jedna náruživá. Každopádně my se pouštíme teda do první mise, ve který... Nádhera. Jsme se objevili, Bůh víde. Od zrození času sem nevkročila lidská noha. A ještě další 2 miliony let sem nevkročí. Tady poručík John McMillan. Očekávám rozkazy. Alfo, slyšíte mě? Alfo, co je to s vámi? Tady poručík McMillan, slyšíte? Okamžitě přeruš vysílání. Díky za to přivítání, kdo... Slyšel jsi mě, vojáku? Drž hubu a hejbni kostrou, až si pryč z místa přistání. Identifikujte se. Varuju tě naposledy. Jestli chceš zůstat naživu, rychle někam zalez a nevystrkuj hlavu. Jestli chceš zemřít, zůstaň tam ještě chvíli stát a tlachat. Do prdele, co to má znamenat? No, každopádně vypadá to, že ten pán, co na nás křičí, má očividně lepší informace než my. Což znamená, že my ho radši poslechneme a prostě zalezeme. Okej, už tam projel nějaký tank. Nebo nějaký vozítko, který má připomínat tank. Nicméně my se... tamhle z toho kopce. Rychle, než někam zmizí. Ha? Hele, jak to, že ty lidi, co tam mluví, mají ruský uniformy? No, pravděpodobně sem dorazili dřív než my. Ale jak je to sakra možný? My jsme přece měli být ty jediní, co Eon objevili. Parchant. Krucinál. Hele, jako dobrý je, že jsme se jich zbavili, ale co dál? Pokud nám Powell nedá nějaký další informace, tak my nevíme, co máme dělat. Identifikujte se. Nestřílejte! Já ti neublížím, kamaráde. Chci jenom vědět, jak se jmenuješ a o co tady jde. Desátník Bobby Brandon, pane. Co se stalo? Nemám ponětí, pane. Vstoupil jsem do Eonu a najednou po mně začali střílet. Ale kdo k čertu? Nečekal jsem, až se mi představí, pane. Měl jsem co dělat, abych zůstal naživu. Ta rána vypadá škaredě. Potřebuješ pomoc. Fajn, zavolejte sanitku. Dostanu tě na základnu Alfa, tam tě dají dokupy. Mám takový pocit, Bobby, že asi sanitka nebude. Tady v té džungli, do který, když ty bylo zatím jako podle těch stromů, to nevypadá jako, že to je... Oj. Co tam ještě dělaj? Táhni. Tak. Chlapci zmizej a... Poslouchejte, v té oblasti jste celkem 3. Formujte skupinu a postupujte na severovýchod. Opakuju, postupujte na severovýchod. Pokusíme se vás odtamtud dostat. Co se tu děje? Kdo po nás jde? Držte se ve vysoké trávě a vyhýbejte se cestám, nebo vás najdou. Ptal jsem se vás, co se tady sakra děje. A kdo jste vlastně vy? Jsem plukovník Paul. A jestli se ti podaří dostat se na Alfu, budeš mít průser, vojáku. Řekl jsem ti, že nemáš používat rádio. Nepřítel chytá náš signál. Ještě chvíli to zkoušej a je po tobě. No, dobře, vypadá to, že nemáme používat rádio, aby nás náhodou nezaměřili, což teda mě jako fascinuje, jak je možný, že když sem šli, že už mají s sebou jako radary? To je jako, jak dlouho tady jsou, že jsou schopní postavit radiový stanice, aby mohli vytvořit triangulaci a najít místo, odkud já vysílám? Sakra písek, tady se něco děje špatného. Na sever, posíláme vám naproti pomocný oddíl. Co? Jak jako na sever? Já teda nevím jak vy, ale mě ten jeho hlas, ten jeho akcent přijde dost podezřelej. Nejsem si jistý, jestli zrovna na sever je to místo, kam chci jít. Chudák Bobby by chudák došel ke své smrti. Neposlouchejte je, je to past. Pokračujte severovýchodně, opakuju severovýchodně. Dobře, já chápu, Pauele. Nicméně jako já osobně mám jako tendenci neustále tohodle toho pána štvát. Takže já mu prostě zkusím zavolat. Pauele, tady poručík McMillan. Potvrďte prosím instrukce, opakuju, potvrďte instrukce. No, a já mám takový pocit, že generál nebo plukovník Paul vlastně se nám zpátky nevozve. Cyrus Parker, pane, ty parchanti nás v tom nechali, co? Prej, postupujte na severovýchod. Jak ho asi tak mám najít, co?
Poručík má kompas. Je to jediná informace, kterou máme. Tak se jí držme. No dobrá. Každopádně, kdybychom stáli tady, kde jsme jako použili znova to rádio, tak by nám tam za chvilku přijel tank a tam se já úplně jako zdržovat nechci. Což znamená, že my se tady s Hošánkama, s Parkerem a Brandnem prostě vydáme na severovýchod. Protože jak už bylo řečeno, kdybychom šli na sever, tak by to s náma asi úplně dobře nedopadlo, takže já radši poslechnu, i když toho člověka fakt bytostně nemám rád. No a mám takový pocit z mý paměti, že tady na nás bude čekat nějaký překvápko, takže nejlepší je si lehnout, protože když máme nižší pozici, tak se do nás pravděpodobně v téhle hře už střílí, takže je lepší střílet v leže. Máme tu Američany! Potřebujeme pomoc! Konec skrývání, do nich! Já mám takovej pocit, holčičko, že vám už nikdo nepomůže. Protože přišel MacMillan a ten řeší problémy rychle a stručně. Takže, hele, rychle se musíme postavit, než dorazí ty jejich posily. No a my míříme teda do zóny naší určené. A míříme prostě pryč z týhletý mapy. Hnusný. No, samozřejmě. Všechny tři medaile, Cyrus Parker zachráněn, Bobby Brandon zachráněn a MacMillan zachráněn. Takže my rovnou se pustíme ještě do jedné mise, protože tahle mise je taková trochu kratší. Je to prostě jenom cestovačka, kde vám řeknou, jaká je hierarchie a kdo má prostě sílu vás zjebat na tři doby. Takže vypadá to, že Pauls očividně nebude takovej ten hodnej velící důstojník, tak snad se to nebude zhoršovat, uvidíme. Kde naši předci sebrali takovýhle zbraně? Vždyť jsou líp vyzbrojení než my. Musí pocházet z budoucnosti, zrovna jako my. Nejspíš Rusové. To jako, že jednou bude mít každej vůl svůj stroj času? Máte snad nějaké lepší vysvětlení? Ať už je to kdokoliv, chtějí nás zastavit. A nebudu s tím mít moc práce. Měli byste být opatrnější. Jsem Lisa Losnová, pane. Poručík John MacMillan, můžete mi říct, co se tady děje? Jistě, pane. Máme rozkaz vyčkávat, co se stane. Víc mi neřekli a vůbec se mi to nelíbí. Moment. Zrovna se nás snaží kontaktovat. Tady Alfa. Dávejte pozor. Nepřátelská opevnění leží 7 mil severně od vás a my se nacházíme za nimi. Čím dál tím líp. Smlkni a poslouchej, Parker. Propátrejte okolní terén a navažte spojení se všemi ostatními, kdo tam zůstali naživu. A pak co? MacMillane, varoval jsem vás, buďte sticha! Pokuste se obsadit ruské instalace v Týlu, opevněte se a čekejte na další rozkazy. Je vůbec normální? Máme je pobít a sedět tam, než se po nich ostatní soudruzi začnou schánět? To si můžu rovnou vystřelit mozek z hlavy. Ten tvůj je tak malej, že bys ho určitě minul. Slyšeli jste plukovníka? Dostali jsme rozkaz, tak uděláme, co nám řekl. Ok, dobře, mám takový pocit, že moje oblíbené postavy z této hry už se zase projevujou. Co se týká Lisy Losnový a Parkera, to jsou prostě charaktery, který rozhodně chcete tahat celou hrou sebou. A to je další věc, kterou já bych vám chtěl jako přímo vysvětlit, v čem je tato hra unikátní. Ale budiš pochválen, pořád nemůžu uvěřit, že Eon funguje. Myslel jsem, že to bude má smrt. Kdybychom sem nepřišli, tak by taky byla. Rusové všechny naše lidi střílejí. Rusové? Neptejte se mě, jak se sem dostali, ale jsou tady, jsou dobře vycvičení a dobře vyzbrojení. Zachránil jste mi život, poručíku. Doufám, že se vám budu moc revanšovat. Můžete začít hned. Co dovedete? Jsem jaderný fyzik a jmenuji se Paul Chatham. To je fakt skvělý. Vy jste pracoval na Eonu a myslel jste si, že nebude fungovat? Když víte, co všechno se může pokazit, tak to chce hodně odvahy vlézt dovnitř. I vědci potřebují čas od času více než co jiného víru. Tady budeme potřebovat všichni. Koukám, že pár z vás už bylo v boji. Jestli sundáte ten zavšivený hadr, tak se na tu ránu podívám. No, bylo by fajn, kdyby konečně někdo udržoval moji jednotku v cajku. No nicméně, budeme pokračovat tak, kde jsem skončil. Tato hra je unikátní v tom, že vlastně máte postavy a ty postavy každá mají nějaký svůj charakter. Některý jsou prostě takový jako ustrašený, některý jsou drzí, některý mají prostě skvělý hlášky a
My se budeme snažit, aby jsme tyhle ty lidi spolu tahali na mise a používali je opravdu v každý misi, i když se nám tam pravděpodobně všichni občas nevejdou. Každopádně, teď vlastně přichází to, proč ta hra je tak unikátní. Kriste, pane, tamhle to někdo odskákal. Všechno to jsou naši. A všichni jsou mrtví. Už jsou tady určitě pár dní. Radši se tu nebudeme zdržovat. Jdeme dál. A to je to, že vlastně vy nebudete stavět non-name prostě vojáky, který budete posílat do boje, ale každý ten charakter, který máte, nebo který dostanete k hraní, tak si ho prostě musíte piplat. Protože ono každá ta, když já si to pauznu, kde se to pauznu, to je jedno, já si to pauznu mezerníkem a když se kliknete na každou tu postavu, tak každá ta postava má svoje vlastnosti. Každá ta postava může být voják, může být dělník, může být mechanik a může být vědec. Každá ta vlastnost se mu zvyšuje, pokud to odvětví on vlastně studuje. Pokud vyrábí auta, tak se z něj stává mechanik. Pokud zabíjí, tak je to voják. Pokud je to člověk, který je v laboratoři a něco zkoumá, tak je to vědec. A pokud něco staví, tak je to dělník. Takže tímhletím my můžeme těm postavám, ačkoliv mají jakýkoliv staty, tak my můžeme klidně z vojáka udělat vědce a ani to nepocítíme. Takže u nás, my teďkom budeme mít nějakých pár lidí, kterých budu chtít sebou tahat a budu si jet postupně těma misema piplat. A samozřejmě, jakmile mi ta postava umře, no tak jsem v hajzlu a musím prostě používat nějakou jinou. Takže by bylo nejlepší, kdyby ty postavy neumíraly. O což se snad budu, nebo já se o to budu snažit, ale jestli se mi to povede, nevím, protože jsem to fakt dlouho nehrál. A v tom je ta hra unikátní, že vlastně vy ty postavy, stejně jako v jakémkoliv jiném RPGčku, vlastně poznáváte, jaký jsou. No a to je na té hře prostě naprosto skvělý. Já si tady jenom ale rozdělím ty postavy na vojáky, dělníky a atd. Atd. Takže já si je tady namakruju. A vojáky mám nastavený, pola hodíme na trojku jako doktora a dělníky si hodím na dvojku, takže jednička vojáci, dvojka dělníci, trojka medic. Tak jo, jdeme. Děvčata, máme spoustu práce. Musíme najít nějakou instalaci a obsadit jí, no to jsem zvědavej, kde ji budeme hledat. Dobře, on nám řekl, že je na severu, což znamená, že je tady nahoře, ale... Musíme mu pomoct. Hej, vy kriploidi! Hej, oni nám tam zabili našeho kámoše! Zastavte ty rusáky, který nám tady likvidujou kamarády. Tak. Super. Doufám, že ho stihneme zachránit, ale já si myslím, že jo. Jak je na tom Jerry? Jsem na cestě, pane. Jak je na tom Jerry? Blbě. Jerry očividně neměl takový štěstí jako ty, že tě přišel zachránit a uzdravit pol... Jsem na cestě, pane. Já nedokážu to jméno vyslovit. Nicméně my tady máme jednoho vojáčka navíc, takže si je rovnou označím. No a pofrčíme dál. Musíme obsadit instalaci a začít trochu fungovat. Nemáme na to tolik času, kolik bychom si představovali, protože nepřátelé neustále kolem nás se hemží. Ale zatím jdeme dobře. Já, možná to bude vypadat, že tu hru znám, možná protože tu hru znám. Ale poprvé, když jsem to hrál, tak jsem opravdu do té základny vlítnul a to teda není dobrý nápad, lidi. Připraven. Krucinál, ale ty možná bych si to opravdu mohl trochu zrychlit, ale teď už jako je pozdě, protože tady počkáme, než nám všechny ty vojáci přelezou na druhou stranu. Samozřejmě voda zpomaluje. Jdeme na to. Jsem na cestě, pane. Jsem na cestě, pane. Ano. Zatraceně. Ruský tanky. Zastřelte toho řidiče dřív, než vleze dovnitř. Američani. Rychle postřílejte ty blbouny. No dobrý, nestihli do těch tanků vlíst. To je věc, která by se nám možná úplně nevyplatila, kdyby se jim povedlo do toho... A kurva, okej. Okay. Tak nic,
Jeden tank přece jenom obsadili. Krucinál pole, co tam lezeš, ty tupče. Okej, okay. máme Bobbyho zraněnýho. Musíme ho odstáhnout a Paula, aby ho šel vylečit. Jak jsou na tom ty ostatní, jo? Ty ostatní jsou na tom úplně v pohodě. To jsou ale divné mašiny, něco takového jsem ještě neviděl. No jo, no, omezený suroviny, což znamená, že oni prostě pracují s tím, co mají. No, naštěstí jeden tank nám tady zůstal. Jak to vypadá? Myslím, že to dokážu řídit, ale je tam málo paliva. OK, tak jezděte úsporně. Nejbližší pumpa je 2 miliony let daleko. No, to se ti lehko řekne a už dělá, McMillane. Jo, jenomže ono to ještě k tomu nemá. OK, musíme se zbavit tady toho druhého krámu, ať můžeme projet. A zbytek dolečíme tady. Protože my si musíme obsadit tady tuhle tu budovu. Zvládnul jsem to. Šup, obsazujem. Jako dobrý je, že tady byli dva vojáci a jenom jeden mechanik. Problém je, že to není jediný nepřátelský místo, který tady je. Poručík McMillan volá Alfu. Obsadili jsme jednu ruskou instalaci. Kam se máme přesunout teď, plukovníku? Zatím určujeme vaši přesnou polohu. Zůstaňte na místě a shromážděte zásoby materiálu. Jestli jste zhruba tam, kde předpokládáme, pak máte poblíž ještě jednu základnu. Pokuste se ji obsadit. Měl byste se s tím chlapem přestat vybavovat, poručíku. Má fakt strašný nápady. No, Parker jednou se přihlásil do armády, tak hold budeš muset trpět, protože tohle je prostě věc, která nám může zachránit krk. Akorát já si to tady budu muset trochu vobět, abych viděl. Na, tady je. Tady je bastard. Šup, vezmem tam i ten zbytek, ať to dlouho netrvá. Pěkně ho rozstřílejte. A ten Paul, ty vole, jak se tady furt mrcasí za těma vojákama. Já chápu, že je chce léčit, ale problém je, tyhle, že jako bych nerad přišel o něj. Protože ve chvíli, kdyby ho prostě rozstříleli, tak bych neměl nikoho, kdo by mohl léčit tu naši cházku. Možná by bylo teď dobrý tohle opravit, aby jsme měli toho materiálu co nejvíc. Takhle my to musíme nejdřív zabrat. A já mám takovej blbej pocit, že tady ještě něco bude. A nebo to vím. To víš, že tam něco je. Akorát já nevím, jestli dokážeme střílet úplně. Tak, pojďte sem. Pojďte blíž, hajzlíci. Tak. Kam jde ten Paul zase, ty vole? Se z něj zvencnu. No, vypadá to, že se nám povedlo naše taktické umění, protože prostě Trima ví, že jo. Jo, to není jako prostě, že bych to zkusil a že to vyšlo, ale já jsem prostě dobrý. Chápete to? A ty tady zkoušíš co jako? Ano. Tak, ženštino, ty to rozeber. A vy budete muset zase do akce. Paul to bude muset léčit jak o život. Šup. To super. Krucinále myslel, že to natáhnu na ten tank. Aby střílel do toho tanku. Nějak mi to nevyšlo. I když mám takový pocit, že on teď změnil zájem svý střelby. Což je dobře. Polcha tam to tam ty vole neohroženě jako léčí. Jo, sundej toho hajzlíka. Tak, já si rychle vytáhnu tady dělníka, který to opraví. Co, nebo ne? Já potřebuji, abys to... To není dělník, je to dělník. Jo, on musí vlastně nejdřív zabrat tu základnu. Já jsem na to málem zapomněl.
Pane? Poručík McMillan volá Alfu. Obsadili jsme druhou ruskou základnu. Čekáme na další instrukce. Zůstaňte v oblasti. Schromážděte v severní základně co nejvíce beden. Přemístěte tam i bedny z východní základny. Budeme s vámi ve spojení. Pane, ocenil bych, kdybyste mě informoval, co... McMillan, už jsem ti řekl, abyste omezili vysílání. Až se dostanete k nám, můžeš se ptát. Od této chvíle bude vaše kódové jméno Cobra 1. Čekejte na další rozkazy a nesnažte se mě sami kontaktovat. Je to jasné? Ano, pane. Ve vašem zájmu doufám, že ano, McMillan. Cobra 1, konec. Krucinál, opravdu bychom se s tím Paulem měli přestat vybavovat. Mějte oči otevřené. On má opravdu blbý nápady. No ale co se dá dělat, jako no, prostě Paul takovej je. No nicméně, my se tady ale ještě porozhlídneme, zabereme ještě i ty ostatní budovy. A mám v plánu tohleto potom rozebrat a postavit tady Haló? Co se stalo? Kde jste? Kde je Saša? Naschledanou v pekle, soudruhu. Nestřílejte, prosím! Já nejsem voják! Jasně, jsi tu na dovolený, co? Vysvětlím vám to! S kulkou v hlavě? To těžko. Je čas zemřít, vojáku. Já? Žádný voják! Já civilista! Vyslyšte mě, prosím! No, co s tím uděláme? No, já mám takový pocit, že zastřelit ho asi nemá smysl, dokud z něj nevytáhnu informace, ale já ty informace od něj chci. Dám se do toho. Takže jdeme. Dobrá práce, vojáku. Já žádný voják. S tebou se nikdo nebaví, Ivane. Nejsem Ivan, jmenuju se Michal. Když nejsi voják, tak co tady pohledáváš? Jsem inženýr z moskevské techniky. Já nechtěl být tady, ale já nemám na vybranou. Soudruh Soljanov říká, že je naše povinnost zachránit ložiska. Soljanov? Mám Američany rád. Hamburger, dobrý jídlo. Nech toho. Kdo je to ten Soljanov? Alexej Soljanov, ruský prezident. O nikom takovým jsem v životě neslyšel, kamaráde. Byl zvolen v roce 2002? To musíte vědět. Byl jsem v Rusku v roce 2002. Prezidentem byl Prochorov. Soljanov. Prezidentem 14 let. Ale jestli chcete, aby byl Prochorov, tak je to Prochorov. Není to nějaký divný, poručíku? Buď ten chlap říká voloviny, nebo je z jiné budoucnosti. Co tím chcete říct, pane? Vy myslíte, že se už změnila budoucnost? Nevím. A v téhle chvíli je mi to jedno. Teď se musíme starat o to, co se děje tady a teď. Vyslechneme toho chlapa později. Zavřete ho do skladiště a postarejte se, ať tam zůstane. No dobře, no, tak budeme hlídat ruskýho inženýra zavřenýho ve skladišti, ale krucinál, holka, ty jsi to pořád ještě neopravila. Jak je to možný? Ano, když myslíte, pane. Ano. Tak, Chatána vezmeme sem, momentálně doktora fakt nepotřebuju. Momentálně budu potřebovat co nejvíc dělníků a jelikož McMillan bude ten nejlepší voják ze všech vojáků, tak to bude jediný voják, který momentálně zůstane vojákem, protože my potřebujeme opravdu hodně dělníků teď momentálně. Já si totiž teď potřebuju, co? Ne. Jenom ho necháme nadýchat čerstvýho vzduchu a zase ho pošleme zpátky. Já jsem zapomněl, že on je tam vlastně zavřený taky a poslal jsem ho ven. Nicméně my potřebujeme ale momentálně odnášet zásilky sem. Takže já tam pošlu tyhle ty... Počkejte, ale já budu potřebovat ještě Lisu. Já budu potřebovat ještě Lisu jako vojáka, protože tady se nám pohybujou takový zasranci, který tam úplně jako nechávat nechci. Jo, vidíte ho tam, toho hajzla šavlozubýho. Ten prostě musí pojít. Protože ty debilové z nějakého důvodu, jakmile se k ním přiblížíš, tak oni začnou útočit. Tak kde seš ty, hovado? Koukejte ho sejmout okamžitě. Já mám takový pocit, že on tady není jediný. Já mám pocit, že on tady je někde ještě jeden. A ty už to konečně koukej, už to může rozebrat, okej. Koukej to rozebrat.
Postavíme tam něco užitečnějšího. A tady je. Tady je ten zmetek. Šavlozubý tygr, nebo co to je? No, teď už by tam snad měl být klid. Vy chcete mě? Což znamená, že my začneme budovat. A budovat budeme pořádný bunkr. Ať se do toho tyhle ty dva můžou pěkně skovat. Rovnou té dělnici pomůžeme se stavbou. Maxwellová. Nějaká NG Maxwellová. Tak, kolik tady máme ještě zásilek? Tady máme zásilek 400 a tady máme 40, no ty vole, to než odnosej. Já jsem zvědavej, jestli všechny ty zásilky potom sebou odvezem, když ten Bubble Paul nám přikázal, že je máme prostě pozbírat. Nebo aspoň tyhle jsem zvědavej, do čeho je naložíme, já zatím žádný nákladák nevidím. No uvidíme, třeba něco pošle. Budeme doufat. Tak, trochu to zrychlím. Vy chcete mě? Postaveno. Tak, vy tam hezky pěkně zalezte a ty koukej sbírat. Nebo nosit. Zde. Do? No, každopádně já mám takový pocit, že z tohohle toho blbouna asi už nic nevytáhnem. Takže, hele, zabíjet ho asi nemá smysl. Já si myslím, že když ho použijeme k něčemu jinému, tak by se to mohlo potom vyplatit. Takže já ho pustím, já jako inženýry zabíjet jako nepotřebuju. Takže utíkej za tím svým Prochorovem, nebo ne Prochorovem, jak jsem říkal, jak se jmenoval ten druhej. No prostě utíkej, běž, táhni. Natašo, Stěpanovno, už jsme tady, chtělo by to... To není možný. Já ti dám takovou Natašu. Strašnýho, rychle Nikolají, musíme se vrátit. Tak, no, každopádně hoši už o nás vědí. Asi jejich velitel řekne, až přijedou s prázdnou. Obávám se, že řekne, pojďme soudruzi, nakopem jim prdel. Měli bychom se připravit na ruský útok. No, to bychom asi měli. Nicméně já přemýšlím, jestli já nemůžu vzít Paula Chatana, kde no. Seš? A jestli s ním nemůžu tady udělat nějaký výzkum? Ne, vypadá to, že ne. Vypadá to, že tam žádný výzkum není. Ano. Tak, hezky koukej mazat zpátky a koukej tahat bedny. Dobře, pane. Bedny jsou pro nás momentálně užitečnější. Problém je, za jak dlouho přijdou ty jednotky nepřátelský. Tady je pořád 200 beden. Jo, ale tady už jich máme 260, jo, to celkem... Celkem to odsejpá, jak to hoši pěkně nosej. Ano. Je pravda, že jsem chudáka musel i Lisa je voják. Tady. Jo, já jsem musel vlastně párkrát ty vole přehodit do toho, do dělnického stavu. No a Bobby Brandon, to je prostě mechanik. Ten asi prostě nic jiného stejně než mechaniku a dělnictví dělat nebude. Takže ten dělá přesně to, co má. No ale budeme muset párkrát za chvilku stáhnout do baraxu, prostě do bunkru. Zbrojnice to je, dobře. Tak ho budeme muset stáhnout do zbrojnice. Aby nám pomáhal bránit naše pozice. Protože to nebude trvat dlouho a přijedou ty ocasníci. A já si myslím, že teď už je tam jenom 40 beden, teď už by tam tolik lidí nemuselo. Ale plochat. Pola Chatana tam klidně dám. Tohle toho šoupnu sem. Hej, Parkere, kam jdeš? No, dobře. No a těch 40 beden už teďkom odnosej. Easy. Máme všechno odnosený. Nebo zatím ještě ne, ještě tady nějaká frontička ještě je, ale mám takový pocit, že Pola Chatana už hodíme zpátky do stavu vědeckého. Dobře, pane. Ano, pane. Dobře, pane. Zavřeme ho do skladiště. Hej, kam jdete? Tam už stejně nic není. Bobbyho Brandna hodíme do stavu vojenského. No a tohle byli dělníci už předtím, že jo? Tak asi jako co s nima? Soudruzi, musíme dostat zpátky, co nám po právu náleží. Už jsou tady. Za Rusko! I když ještě jeden se tam vejde. Ještě jeden se tam vejde. Když myslíte, pane. Šup. Ano. Braňte naše pozice! Všechny je pobíte jak králíky. Ty vole. Ty dostal pěknou nálož. Ty očividně už se nikam nepodívaj. Pavolá, kobru jedna.
Zachytili jsme ruské vysílání a vypadá to, že jste odvedli kus dobré práce. Je na čase, abyste se přesunuli. Vemte sebou, co uvezete a zničte skladiště. Jděte na severovýchod. Míli od vás je kapitán Cornell, který velí druhé skupině. Pak obdržíte další rozkazy. Andy Cornell? Macmillane. Kobra jedna, končím. Mám takový pocit, že se Macmillan rychle na... Co jsem udělal? Jo, že jsem nezadržel zajace. No, jako každopádně sice nemám jeden perk z toho, že jsem nezadržel zajace, ale uvidíte, v budoucnosti se nám to určitě vyplatí. Takže dámy a pánové, já si myslím, že tady pro dnešek končíme, protože máme za sebou dvě mise. Jedna byla trochu delší a ty mise se nám teď pěkně budou prodlužovat. Takže dámy a pánové, jsem rád, že jste tady byli. Doufám, že jste se výborně bavili, protože hláškování Parkera, Bobbyho, Johna, no a i Paula, který teda jako začíná být pěkně vosina v prdeli, tak doufám, že vám to nahodil úsměv na to, na rtech. No a zapomněl jsem na Lisu. Lisa je prostě taky přebornice v hláškování. Takže se uvidíme příště u pokračování této legendární hry a mějte se fajn a těperos, bambinos.